Každé dítě je jiné a každé potřebuje vědět, že v něčem vyniká. Jak děti vzdělávat, aby všechny našly své místo na slunci? Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušeností. Dobrý den, Marta Kozda z vás vítá u dalšího dílu podcastu o kvalitním vzdělávání. Dnešní téma navazuje na aktuální dění, kdy do České republiky přicházejí tisíce dětí z napadené Ukrajiny. Mnohé z nich nastoupí do českých škol a školek. Myslím, že většina nás pedagogů nemá povědomí o vzdělávacím prostředí, ze kterého tyto děti přicházejí. Proto jsem ráda, že mé pozvání přijala paní Valentina Ljulia, projektová asistentka Asociace pro mezinárodní otázky, která realizuje na Ukrajině od roku 2007 vzdělávací projekty a poslední 4 roky se soustředí na předávání českých zkušeností v oblasti kvality vzdělávání a inkluze. Dobrý den. Dobrý den. Pojďme se podívat nejdříve na strukturu vzdělávání na Ukrajině. Jak je to podobné se vzdělávání u nás, mateřské školy, základní školy, školy střední? Je tam něco podobného? Můžeme říct, že určitě na první pohled zdá se, že jsou skoro stejné, ale není tomu tak. Jsou tam určité rozdíly, i když samotný ten systém je velice podobný systému českého školství. Jestli začneme od předškolního vzdělávání, tak stejně jako v České republice děti chodí do školek. U nás jsou jesle, tam sice děti můžou chodit i dřív než před 2 lety, ale nevyužívá se to tak hojně, jak bývalo kdysi. Do školy děti chodí tak do 6 let a pak nastupují do 1. třídy základního vzdělání. Takže od 2 let, stejně jako u nás v České republice? V České republice mám dojem, že od 3, ale ano, od 2 let můžu už nastoupit do školek. Když se vrátíme zpátky k učitelům, jaká kvalifikace je pro ukrajinského učitele? Musí mít stejně jako u nás vysokoškolské vzdělání? Ano, to už je, teď se přesně nespomenu, už několik let. Učitel studuje na vysoké škole pedagogického zaměření, většinou to je přímo pedagogická univerzita, ne jako v České republice pedagogická fakulta při univerzitě, a přímo pedagogická univerzita. Tím, že Ukrajina má v každém regionu klasickou univerzitu, tak ještě vždycky je jedna polytechnická univerzita, něco jako vysoké učení technické. A pak ještě vždycky je pedagogická univerzita. Tím pádem prostě je pokryta úplně celá Ukrajina. Kromě toho jsou střední pedagogické školy. Můžou se jmenovat různě. Může to být pedagogický liceum, nebo pedagogický koleč, nebo pedagogické učiliště. Tam většinou jdou studovat po 9. třídě základní školy, studují 4 roky a dřív dostávali diplom, že ty lidi mohli jít učit do školek a do 1. stupně základní školy. Ale teď se požaduje i vysokoškolské vzdělání pro to, aby pracovat ve škole. Školkách. Takže většina studentů po střední pedagogické škole jde na vysoké školy pedagogicky. A jak je učitel na Ukrajině vnímán? Já jsem kdysi dávno na Ukrajině byla a cítila jsem, že tam je velký respekt k učitelům. Byla to moje představa, nebo je to opravdu tak? To spíš byla vaše představa, protože učitelé jako i v České republice mají pocit, že jsou podceňované, že jejich práce nehodnotí se tak, jak by měla, a možná i je tomu tak. K tomu přispělo hodně faktorů, jeden z nich je i ten ekonomický vývoj Ukrajiny, který probíhal posledních 30 let a také posledních 8 let po okupaci Krymu, okupaci Doněcké a Luhanské oblasti, když peníze ze státního rozpočtu musely se směrovat na úplně jiné účely, než na podporu učitele. Ale musím říct, že za posledních 7-6 let i v školství proběhla rozsáhlá reforma, takže učitel
začal dostávat i důstojný plat. Ale zase hodně to záleží od místa, kde je ta škola nebo školka. Jestli to je vesnice, samozřejmě učitel tam je vždycky velký člověk. Nebo na vesnici. Ano, ano. Když je to střední město, je tam víc škol, záleží to, jaké renomé má ta škola, kolik žáků tam chodí, učí se. A další faktory, které to všechno ovlivňují. Ve velkých městech učitelé se cítí hodně podceňované, ale zase je to velice subjektivní hodnocení. V dnešní době právě na učitelích leží obrovská úloha. Právě učitelé často jsou tím jediným dospělým, s kterým ty děti, žáky nebo studenti můžou mluvit, můžou se poradit nebo se prostě uklidnit. Když vezmeme v potaz, že před 2 rokama u nás začal ve světě, nejenom v Ukrajině nebo v České republice, COVID-19, měli všechny různé karanténní omezení, tak stejně i v Ukrajině bylo hodně škol převedeno na distanční výuku, tím pádem prostě ta komunikace online, distančně s dětmi, například včera v Ukrajině už začala takzvaná společná škola. Je to online projekt od Ministerstva školství Ukrajiny, do kterého se můžou připojit všichni děti, které nejsou teď v ostřelovaných oblastech Ukrajiny, nebo jsou v zahraničí a mají k tomu počítač nebo smartphone, takže oni můžou pokračovat to vzdělávání online. A tím pádem existuje takové spojení mezi tím žákem a učitelem. Jak oslovují děti učitele? No, když budeme mluvit přímo o Ukrajině, tak my jsme stejně jako v České republice nebo v Polsku měli dříve před 60-70 lety tu tradici paní učitelko, pane učitele. Ale po druhé světové válce, potom jak nás v Zavorkách osvobodili a stali jsme se Sovětskou lidovou republikou, tak začala se přibírat ta tradice oslovování jména učitele a jména po otci. Například, jestli to je Marie Vasilivna. A tak to už zůstalo. Nevím, jestli bohužel, nebo prostě tak to zůstalo. Teď se oslovuje učiteli jenom jménem a jméno po otci. A vyká se? Vyká se, ano. Ano. Možná v těch menších v třídách, kde jsou menší děti a není to učitel nebo učitelka, jsou to jenom vychovatel nebo ve školkách, tak tam se můžou ještě tykat, protože to opravdu jsou menší děti, ale od školy už se začíná vykat. Už jsme maličko tu školku nakousli. Mě by ještě zajímalo, jestli některý ročník v rámci předškolního vzdělávání je povinný, stejně jako u nás? Povinný není. Uvažovalo se o tom, protože v Ukrajině začala velká reforma školství asi před 8 lety, ale bohužel k tomu ještě nedošlo, ale školky jsou tím místem, které připravují právě děti k budoucímu základnímu vzdělávání, k vzdělávání ve škole. Takže děti chodí do školek právě i kvůli tomu, aby pochytili tu spolupráci ve třídě, spolupráci s nějakým cizím dospělým, nabyli nějaké dovednosti, které jim pak pomůžou ve škole. Bývají třídy věkově smíšené, že můžeme najít ve třídě děti od 3 až do 6 let? Jako spíš ne, spíš to se týká takových alternativních různých škol nebo školek, soukromých školek, to taky máme hodně v Ukrajině a musím říct, že se rozvíjely docela intenzivně posledních pár let. Ale většinou se dodržuje to pravidlo, že prostě děti stejného věku se vzdělávají v jedné skupině věkové. Pak děti starší, které už mají nastoupit do školy, se vzdělávají v další skupině zvlášť. Samozřejmě, že oni se mezi sebou míchají, když jsou nějaké svátky například, nebo nějaké slavnosti v rámci celé školky, nebo jdou někam na výlet, tak ta školka funguje jako jediný celý organismus. Ale jsou rozděleni do různých věkových kategorií. Když máme třídu ve školce, o kolika dětech hovoříme? No, podle zákona, je to, a tady to je velice podobné jako v České republice, protože podle zákona optimální počet dětí měl by stanovit maximálně 24-25 dětí ve školce. I ve školce, i ve třídě ve škole. Ale není vždy tomu tak, obzvlášť ve školkách, protože my jsme měli boom
že se rodilo hodně dětí. Takže poslední roky to už bylo takové, že dítě se ještě nenarodilo a tím, jak měli jsme ten systém elektronizovaný a ve všude je různým korupčním schématům, tak maminka těhotná už registrovala svoje dítě na tom e-školka, aby určitě, když tam dosáhne toho věku 2,5 nebo 3 roky, mohli přijít do té školky v té spadové oblasti, kde bydli. Protože například, když budeme mluvit o velkých městech, jako je Kyjiv, jako je Charkiv, jako je Oděsa, Lviv, dostat se do školky, to je obrovský problém. V menších městech možná nebyl takový problém, ale velké města ano, oni byly přeplněny. Takže ty třídy často měly i 30, i 32 děti, ale nebylo vždycky tomu tak. Samozřejmě pak byla nějaká podpora ze strany pedagogického personálu, že nebyl tam jenom jediný učitel, všechno muselo odpovídat tím sanitárním, hygienickým a dalším požadavkům. Dítěti je 6 let, nastoupí do základní školy. Ne, jak dlouho nastoupí do základní školy? Původně jsme měli tak, že základní škola má 2 stupně, první stupeň, první čtvrtá třída a druhý stupeň to byla 5., 9. třída. Ale potom, jak byl přijat nový zákon o vzdělávání, český odpovědník školského zákona, tak tam bylo několik změn a právě v tomto bodě přišly změny, že to střední povinné vzdělávání bylo přeneseno z 9. třídy na 11. A takhle může dítě studovat do 9. třídy. Po 9. třídě může zůstat ve škole nebo odejít na střední školu. Jestli zůstává ve škole, tak studuje ještě 10. a 11. třídu, která končí externím hodnocením. To je taková povinná zkouška pro všechny, něco jako česká maturita. Samozřejmě tam jsou nějaké odlišnosti, ale výsledky této povinné zkoušky po 11. třídě jsou předpokladem pro vstup na vysokou školu. Takže už to dítě nejde na střední školu? Jestli nejde. Nejde, vystudovalo 10. 11. třídu a jde na vysokou, jestli složí úspěšně tu zkoušku. A nabere potřebný počet bodů, aby ta zkouška ho pak umístila na té vysoké škole. A teď, zrovna v tomto roce, měla začít pokračovat ta reforma školství Nová ukrajinská škola na druhém stupňu. Ty děti, které nastoupily před 4 roky v roce 2018 do první třídy, oni teď se učí podle nového programu Nová ukrajinská škola. Takže oni teď přejdou na druhý stupeň základní střední školy a oni už budou studovat ne 11 let a 12 dohromady. To, když se bavíme, že žák zůstal ve škole. Když má takovou možnost, samozřejmě může učit se do 9. třídy a po 9. třídě jít na střední školu. A tady to je stejně jako v České republice. A samozřejmě jsou nějaké odlišnosti, ale velice podobné, že jsou obory nematuritní, jsou obory maturitní, oni většinou mají 4 roky. Tím pádem 9 let na škole plus 4 roky střední škola s určitým oborem různého zaměření. To může být medicina, to může být pedagogika, to může být nějaké technické zaměření, chemické a tak dále a tak dále. A pak po 4 letech oni dělají taky závěrečné zkoušky z té specializace, na které studovali, plus zkoušky, něco podobné jak ten externí hodnocení po 11. třídě, který jim dovolí jít na vysokou školu. Bez té zkoušky ten žák ze střední školy prostě nemůže se dostat na vysokou školu, protože nemá ten potřebný certifikát, ten diplom. Už jste zmínila novou ukrajinskou školu, že přinesla mnohé změny. Co ještě dále přinesla nová ukrajinská škola, ten systém, nový vzdělávací v rámci té reformy? No v první řádě tam bylo zaměření na to, dát dětem potřebné kompetenci a dovednosti, které jim pomůžou v budoucím životu a v dalším vzdělávání. Přejít od té výuky faktologicky, od předávání znalosti od učitele do žáka k tomu, aby naučit žáky učit se.
naučit je žít v tomhle světě, naučit je komunikovat, zvyšit jejich komunikačně dovednostní, jazykové, čtenářské, matematicky a tak dále a tak dále. Takže to je velice podobné tomu konceptu vzdělávání, co má i Česká republika. Praktické využití těch znalostí, co oni pochytí ve škole, v běžném životě. Najdeme na Ukrajině něco jako rámcové vzdělávací programy? Je to podobné, já dokonce mám tady to otevřeno. Není to název rámcový vzdělávací program, ale to je, jsou jako státní standardy, to musí říkat. Tam je prostě rozepsáno typ vzdělávání, jestli to je předškolní vzdělávání, nebo to je základní vzdělávání prvního stupně, nebo základní vzdělávání, základní střední vzdělávání a tam už je rozepsáno od 5. po 9. třídu a od 10. po 11. třídu. A tam jsou vypsány všechny předměty a počet hodin na každý ročník, například matematika v 6. třídě 140 hodin, v týdnu má být minimálně 4 hodiny plus 40 hodin ještě volná dotace, kterou ředitel školy může rozhodit, jak se mu bude to hodit nebo nehodit. A kromě toho jsou vypsány ty témata, ty základní body, které by ty žáky v této třídě už měly umět nebo projít. Takže to jsou takové státní standardy. Pak jsou školní programy, právě se liší, že v České republice existují rámcové vzdělávací programy a každá škola povinna vypracovat svůj školní vzdělávací program, který bude odpovídat tomu rámcovému vzdělávacímu programu. V Ukrajině neexistuje něco jako... Ještě jsme k tomu nedošli. Právě, že ta válka nám přikazila i tohle, protože k tomu ukrajinské pedagogové a profesory, akademiky, které pracují v oblasti školství, spěli. Existuje školní vzdělávací program a tímhle se židí. Ale samozřejmě, osnovy. Ano, to je něco jako osnovy, ale ředitelé školy samozřejmě mají ty volitelné předměty, oni prostě mají vždycky, každý předmět má nějakou volitelnou dotaci. Například, jestli jsem říkala, že ta matematika má 140 hodin, tak tam ještě bude 40 hodin volitelných. Jak je ředitel školy využije, to už je na něm. Řeší také reforma školství, nová ukrajinská škola, inkluzi? Ano, ano, to je obrovské téma, které, dá se říct, začalo kvést od roku 2014-15, protože i v rámci té nové ukrajinské školy, i v rámci těch reálí, ve kterých se ocitla Ukrajina, objevil se problém i dospělých lidí, například rodičů, které se vrátili z války z Doněcké, z Luhanské oblasti, najednou prostě nemohli se dostat do školy vozíkem, protože ta škola nebyla k tomu přizpůsobena. I ta iniciativa šla ze spodu. Jestli v roce 2014-15 to všechno jenom začíná, všechno se o tom mluví jenom, ale jak se to má dělat, ještě se moc dobře neví. Tak teď můžeme říct, že už v tom hodně pokročili. Musím říct i v rámci našich projektů, projektu AMO, Asociace pro mezinárodní otázky, my jsme měli projekty i v centrální Ukrajině, i na jižní Ukrajině, Oděska, Chersonská, Mykolajevská oblasti byly v tom zapojeni, že my jsme viděli ten progres, jak ta téma se rozvíjí. Když se to začínalo, tak... My jsme sem vozili i odborníky z Ukrajiny do České republiky, aby jim ukázat, jak to funguje tady. Ukazovali jsme jim i tu tabulku, že tam jsou podpůrné opatření. Takže ukrajinský odborníky na úrovni ministerstva školství rozpracovali svoji tabulku. Sice není stejné jako v České republice, protože hodně záleží ještě i od financování, ale byla hodně napomocná pro ředitele škol v první řadě, pro místní samosprávu, která je často ve většině případů je zřizovatelem školky, je zřizovatelem školy a krajské oblasti, které jsou zřizovatelem středních škol.
Takže to hodně pomohlo. Kromě toho byly založeny od roku 2018, jestli se nemýlím, můžeme se mýlit jenom o rok 2018 nebo 2017, takzvané inkluzivní resursní centry. Je to velice podobná struktura, jak je pedagogicko-psychologická poradna nebo speciálně pedagogické centrum. Ještě nejsou tak přesně rozdělené jako v České republice, ale ten úkol, který dělají, je velice podobný. Oni jsou ty podporné organizace, instituce, které pomáhají škole, které pomáhají rodičům a v první řadě pomáhají tomu dítěti. A je jedno, v jakém je věku, jestli je předškolním nebo má školní povinnou docházku. Tak to můžeme říct o inkluzi. Kromě toho zmínil se samotný náhled společnosti na inkluzi. Jestli na začátku to bylo něco podobného jako v České republice, ach, přijdou ty idioti a budou brzdit naše chytré děti v té třídě, tak teď prostě, ne, že se s tím smířili, to bych neřekla, ale prostě ta většina, většinová společnost vnímá to společné vzdělávání jako něco normálního. Samozřejmě existují různé případ od případu se líží, ale už není ten odpor i ze strany učitelů, protože ta informační kampaň ze strany Ministerstva školství Ukrajiny a dalších institucí, neziskovek, různých projektů i našich také vzdělávací kurzy pro učitele, pro školní psychology, pozice školního psychologa v ukrajinských školách je povinná. Že každá škola ano, má svého psychologa. Ano. A takže to hodně pomohlo tomu, že to se zmírnilo, že se k tomu začali chovat nějak víc otevřeně. Existovalo ještě lobby speciální pedagogiky, protože v Ukrajině bylo hodně speciálních škol na různé patologii, nazologii, nevím, jak to správně se česky řekne, ale už i tady se dávalo pracovat v tomhle směru, ale teď bohužel musíme s tím vším asi přestat. A maximálně, co ty lidi dělají, co já vím, tak maximálně s těmi dětmi pracuje aspoň online. Mm-hmm. Kromě psychologů najdeme v ukrajinských školách ještě jiné podpůrné pracovníky, speciální pedagogy, výchovné poradce, metodiky prevence, jak to je běžné u nás? My máme takovou, v ukrajinských školách není jako školní konzultace. Poradenské pracoviště. Poradenské pracoviště nemáme, ale je školní psycholog. A zase to záleží od školy, jestli si může to dovolit nebo ne, podobně jako v České republice, jestli má zdroje, tak samozřejmě může zaměstnat i speciálního pedagoga. Výchovný poradce často tu funkci plní školní psycholog. Uh-huh. A také plní funkci kariérního poradce. Uh-huh. To dělá školní psycholog, takže to je v rámci jeho kompetenci. A kromě toho školy často spolupracuje i s těmi inkluzivní resursními centrami, které pro nich dělají různé programy na různé potřebné téma, například nějaký preventivní, na rizikové chování a další věci. Najdeme na Ukrajině také pozici asistenta pedagoga? Ano, ano. Asistent pedagoga, to bylo velké téma, to jsem zapomněla říct na tu otázku o inkluzi, to bylo velké téma. Protože bohužel my nemáme zdravotní péči, jako v České republice je pojištění. Bohužel ještě to neplatí. Medicina taky prochází velkou reformou v Ukrajině, ale ještě to nezačalo fungovat, to pojištění. Tím pádem hodně věci, které děti, budeme tomu říkat, integrované děti v České republice mají v rámci zdravotního pojištění. Rodiče nebo nějaké odborníky chtěli to přenést na školu, což je trošku nesmysl, protože to jsou úplně jiné položky financování. Ale podařilo se vysvětlit, že asistent pedagoga to není osobní asistent dítěte. Můžu říct, že ten proces byl úplně stejný jako v České republice, jenom v takovém úplně smrštěném časovém rozmezi. Jestli by se to měli od začátku roku 2006, jestli si nemyslím. Na začátku to byly romské asistenty, pak asistent učitele, osobní asistent dítěte, tak dále, a to trvalo a trvá až do dneska v
furt se ta pozice vyvíjí, tak u nás to prostě bylo za nějakých 3,5-4 roky. Muselo to rychlo kurz prostě. Ale podařilo se zavést ty lidi. Jediný problém spočívá podle mě, a slyšela jsem to i od odborníků z Ukrajiny, že naši asistenti pedagoga mají vysokoškolské vzdělání povinné. Aha. A tady nastává problém. Tím, že ta práce je maloplacená. Že pedagogické vysokoškolské vzdělání. Ano, pedagogické vysokoškolské vzdělání. Plus ještě nějaká speciální specializace. Buď logopedie, nebo další nějaké věci. Práce s dětmi s poruchou chování, nebo práce s dětmi neslyšícími, nebo práce s dětmi nevidomými a tak dále. Takže to je problém. A právě také i na ministerstvu školství další odborníky na akademické půdě mluvili o tom, že prostě nemá cenu toho asistenta pedagoga vzdělávat povinně, aby měl vysokoškolské vzdělávání, aby pak mohl dělat asistenta pedagoga. Mm-hmm. Ale to už byly takové jako, drobnosti ne, ale prostě to byly pracovní momenty, které se časem možná by vypilovaly do ideálu. Dobře je, že ty asistenti pedagoga vznikly, že ta pozice existuje na školách a podle potřeby, ale zase je to otázka peněz, jestli ten zřizovatel má na plný úvazek, může zaměstnat toho asistenta pedagoga nebo jenom na poloviční a tak dále. Takže není to povinné, že by každá škola měla svého asistenta pedagoga? Ne, ne. Mě zaujala informace, že na Ukrajině také proběhla reforma školní inspekce. Tak, ano, ano. Dokonce to nebyla reforma, dá se říct, že oni začali úplně od začátku. Oni odešli od slova inspekce, protože bohužel to, co jsme dostali v dar v úvozovkách od Sovětského svazu, že samotné slovo inspekce, kontrol, ono vždycky má takovou negativní konotaci v ukrajinské společnosti. Takže oni jakoby, ta školní inspekce ukrajinská byla jakoby zrušena. A Verchovna rada Ukrajiny, parlament ukrajinský, novým zákonem zřídil službu pro kvalitu vzdělávání v Ukrajině. Od roku 2018 byla založena, byl vyjmenován její vedoucí a oni začali fakticky od nuly. Na začátku jich bylo úplně málo, přibírali zkušenosti z celého světa. Musím říct, že s Českou republikou, s Českou školní inspekcí pracovali od začátku nejvíc intenzivněji. A tím pádem i samotný model kvalitní školy, které používá Česká školní inspekce, je předělán i používá se ukrajinskou službou pro kvalitu vzdělávání. Samozřejmě tam jsou trošku jiné parametry, jiné kritérie, protože ukrajinské školství se v mnohých aspektech liší od českého. Ale samotná podstata, kvalitná škola, ty oblasti, které musí ten inspektor, ten zaměstnanec služby pokryt, když jde do školy, obsahují stejné faktory. Takže v tomhle směru oni začali pracovat. Také Česká republika pomohla jim v tom, že oni vytvořili informační systém, který by hodně pomáhal zaměstnancům služby pracovat. Vzhledem k tomu, jak Ukrajina je velká a jak málo lidí oni ještě na tu dobu měli, protože oni v každém kraji, v každé oblasti museli zřídit svoje pracoviště. A ještě před 2 lety bylo pracoviště z jednoho člověka, z ředitele. Protože lidi nebyli. Někdo se k tomu stavil s nedůvěrou, říkal, že no, uvidíme, jak budete fungovat. Někdo prostě... je to podobné, jak i v České republice, že ředitel škol má větší plat než školní inspektor, tím pádem prostě lidi rozhodovali mezi plátem. Ale teď oni opravdu nastavili kvalitní systém. V každém regionu byla státní služba kvality vzdělávání. Rozjel se právě pilot toho informačního systému, který není obdoba v žádné státní struktury v Ukrajině, kromě nich. To je podobné, jako má Česká školní inspekce za podporu České rozvojové agentury. Se podařilo to implementovat. Lidi prošli školení.
bohužel kvůli koroně oni nemohli přímo chodit do škol stejně jako tady a dělali jenom online nějaké distanční sběry dát a další testovací úkoly v rámci tohoto systému. No a teď začala válka. Pojďme zpátky do školy. Co se ukrajinské děti ve škole učí? Mají tam předměty, jako jsou u nás, nebo se učí v nějakých blocích? Dá se říct, že je to velice podobné, stejně jako v České republice předměty jsou rozdělené, ale zase záleží od ředitele školy, od osobnosti ředitele školy a od toho, jestli to je soukromá škola, nějaká alternativní škola, nebo to je státní veřejná škola. Tak tam samozřejmě jsou i bloky, i všechno možné, i alternativní metody vyučování, formy, techniky. Jestli mluvíme o obyčejné veřejné škole, tak prostě klasicky matematika, jazyk, rodný jazyk, pak cizí jazyky, čtení, psaní, přírodověda, geografie, jestli budeme jít do starších tříd, tak tam už to se děje na matematika, na algebra, geometrie, fyzika, chemie, geografie, jsem říkala, někde to jsou základy práva a tak dál. Jako klasická škola. Jediné, že u nás se vyučuje víc ta ukrajinský jazyk, ukrajinská literatura plus dějiny Ukrajiny. Když se podíváme na jazyky, ukrajinština, ruština. Učí se ukrajinské děti i ruštinu ve škole? To záleželo od regionu. Nevím, jak se to bude učit teď. Upřímně řečeno, mám hodně příkladů, když lidi, kteří od narození mluvili rusky, teď prostě zarytě mluví ukrajinsky a říkají, že prostě už do smrti neřeknou ani jedno ruské slovo. Já nechci, aby to vyznělo nějak pateticky, ale bohužel situace je taková. Předtím to bylo tak, že to záleželo od regionu. V centrální, na západní Ukrajině všechny školy byly jakž tak ukrajinskojazyčné, s tím nebyl nikdy problém. Na východní Ukrajině víc ruskojazyčné, výuka se prováděla v ukrajinském jazyce, na chodbách všichni mluvili rusky, nikomu to vůbec nevadilo. Jediné, že ten ruský jazyk už se vyučoval jako cizí jazyk. Takže i ty děti, které měly rodný jazyk ruský, takže měly ho jako cizí jazyk. Ano. Jestli byl potřebný počet zájemců o výuku tohoto jazyka, tak se vyučoval. Ten ředitel musel zajistit učitele a zajistit, aby v té třídě se vyučovala ta ruština. Jediné, to, co já vím z doslechu, tak prostě zkoušky na univerzitě procházejí ve státním jazyce v ukrajinštině, stejně jako v České republice. Jestli umíš česky a složíš zkoušky v češtině, tak můžeš zdarma se učit na vysokých školách v České republice. A v ukrajinštině to je prostě normálně tak, jak když složíš zkoušku v ukrajinštině, ty musíš tu zkoušku složit v ukrajinštině. Takže ten zájem o výuku ruštiny prostě opadával přirozeným způsobem. Nebylo to nějakým takovým striktním nařízením, že my vám tady zakazujeme učit se rusky vůbec. Vůbec. To tam se úplně hloupě. Přichází semka děti a paní učitelka, která měla za svého mládí ve škole ruštinu, chce s nimi komunikovat rusky. Budou děti rozumět? To záleží. Děti z západní Ukrajiny můžou nerozumět ani slovo. Nezapomínejte, že my v Ukrajině máme hodně menšin, nejenom Rusku. A když budeme se koukat na západní Ukrajinu, tam hodně lidí, například Lvovská oblast, tam hodně lidí mluví polsky od dětství. A ne kvůli tomu, že jsou Poláky nebo vyučují se ve škole. I když hodně škol Lvovské oblasti má prostě jeden z cizích jazyků i polsky. Ale kvůli tomu, že to jsou sousedi na blízku, my máme jejich televizi, prostě je to furt na sluchu, takže ty děti budou spíš rozumět polsky a ukrajinsky než rusky. V Zakarpatí tam je velká menšina maďarská. Tam jsou celé vesnice, kde se mluví v běžném životě maďarsky a jenom ve škole se začíná mluvit ukrajinsky na hodině ukrajinského jazyka a literatury. A i ve všech ostatních můžou mluvit maďarsky. Sice je to problém, a to ukázali i výsledky těch státních maturit, že nejhorší výsledky byly právě z těch škol. A Bukovina, to je region Černivecká oblast, tam jsou rumunské vesnice. Tam děti mluví rumunsky. Prostě ta ruština, to
prerogativa spíš centrální Ukrajiny, jižní, východní. To záleží případ od případu, protože hodně rodičů se koukalo i na ruskojazyčné televizi, co si budeme nalhávat, i ukrajinské televizi soukromé měly spoustu vysílání v ruštině. Filmy v ruštině, pořady v ruštině, reality show v ruštině, ale obcházeli ten zákon o ukrajinském jazyku tím, že tam dávali prostě ukrajinské titulky. Takže prostě ty děcka můžou rozumět té ruštině a můžou nerozumět. To bych vám neřekla, že když budete mluvit rusky, tak všichni vás pochopí. Ne, není tomu tak. Protože hodně dětí, které už chodili do školy a zažila to sama asi před 5 lety v Kyjevě, děcka v kiosku kupovala nějaký časopis. Mluvili mezi sebou rusky a kupovali ho v ukrajinštině. A já jsem se je zeptala, a proč berete tenhle v ukrajinštině? A oni říkají, no protože my už nečteme rusky, my to neumíme. Jako není to tomu tak, že někdo nikomu něco zakazoval. To prostě ono odpadalo, když nemělo využití samo od sebe. A stejně jako u nás mají děti na prvním stupni výuku angličtiny? Ano, ano, angličtina v ukrajinských školách je od první třídy. A pak přidává se ještě další jazyk, ale teď se nejsem jistá buď od 4. třídy nebo už od 5. třídy. Většinou to je buď němčina nebo francouzština, ale zase to záleží od města, od školy. Jestli to je velké město, tak tam ten spektr jazyků je prostě neskutečný. Tam je i arabština, i čínština, i japonština, i korejština, i cokoliv. Jestli to je malé městečko, tak většinou to je angličtina, němčina, možná francouzština. Nebo jakého učitele se ženeš do školy. To je asi podobné jako všude. Také mě na Ukrajině zaujalo, když mi ukazovali, ukazovali známkování 12 stupňů. Je to pravda? Nebo jsi mi dělali jenom legraci? Ne, je to pravda. A bylo to zavedeno v letech 2001 nebo 2002, nějak takhle. Možná i dřív, možná 99 nebo 8. Ukrajina začala tehdy připojovat se k bolonskému systému vzdělávání. A ten proces byl taky postupný. Ne všechno hned. A to, ten systém známkování byl právě jeden z těch bodů bolonského systému. A ten 12-bodový systém se počítá, že 12 je ta nejlepší, nejkvalitnější známka. A udělalo se to proto, aby rozšířit tu škálu té známky, toho hodnocení, protože děti ne všichni znají na stejné úrovni. Předtím bylo známkování od 1 do 5, když 5 byl ten největší bod a 1 ten nejhorší. Naopak než v České republice. Ale když děti dostávali 5 nebo 4, tak prostě jeden měl tu 4 takž dotaženo a druhý měl dobrou, skvělou 4, ale ten rozdíl nebyl. Tím pádem zavedli ten 12-bodový systém, aby rozdělit ty děti, které mají opravdu silné, dobré znalosti, vynikající, od dětí, které mají dobré znalosti, ale do těch 12 nebo 11 bodů nedosahují. No a tam to se neděli na 5, 12, ale počítá se, že prostě od 10 do 12 to je ta 1, od 7, 8, 9 to je plus minus ta 2 a tak dál a níž. Prostě. V té souvislosti mě napadá, také děti dostávají vysvědčení na závěr školního roku? Ano, ano. I na prvním pololetí, na druhém pololetí a pak ještě, jako to je jeden papír a tam se vypisují známky za první pololetí, za druhé pololetí a roční známka. Kromě výuky, také děti na Ukrajině se účastní, stejně jako děti u nás v České republice, různých školních výletů, exkurzí? Ano, bylo to úplně normálně záležitost jako tady. Říkám byla, protože teď to, co se děje teď, to se nedokážu představit. Ale děti běžně jezdily na exkurzi do muzeí, do jiných měst, navštěva Kyjeva, hlavního města. Ještě jednou podotýkám, že Ukrajina je velká. Prostě tady nenasedneš a za 2 hodiny nebudeš v Kyjevě. Tady někdy prostě musíš jet celou noc. A nebo pronajmout celý autobus nebo půlku vláku, protože když jede taková velká návštěva, tak jede možná i několik tříd.
Ale to byla běžná praxe. Děti chodily často na různé vzdělávací exkurzy. To je také podobné jako v České republice. Sice u nás ten školní rok končí v květnu, 25. nebo 24. května už končí školní rok. Ale pak pokračuje asi do poloviny června ještě taková takzvaná praxe. Na té praxe právě děti chodily s učiteli na různé vylety, jezdily. Pak různé vylety do hor. My máme hory, my máme moře. Takže i takové vylety byly. No, teď asi nebudu nějakou dobu. Školní rok začíná stejně jako u nás 1. září. Ano, 1. září, pak jsou takové menší podzimní prázdniny, někde uprostřed na konci října asi, teď se nejsem jistá. Pak jsou v zimní prázdniny, to jsou Vánoce, oni začínají na konci prosince, 24. máme volno, takže děcka mají volno. A pak 31. já mám dojem, že to jak začíná 23. prosince, tak asi do 6. ledna děti mají volno. Protože se do 7. Protože u nás ty Vánoce jsou 6. 7. ledna, tím pádem, aby ty svátky byly pokryty v rámci těch Vánoc. Pak jsou jarní prázdniny malé a Velikonoce také státní svátek, takže prostě... A také by mě zajímaly platby za vzdělávání. Je školský systém na Ukrajině poskytování vzdělávání zdarma? Ano. Teoreticky. A já se směju trošku tomu, protože jako ano, zdarma. Předškolní vzdělávání, tam se platí strava jenom, jestli si nemýlím. Nechci teď lhát, to z toho jsem nedohledala, ale mám dojem, že platí se jenom strava. A v rámci toho stravování i to nějaký školní už je započtěno. Pak škola je zdarma, zase platí se jenom strava, zase jenom půlka a zbytek doplatí stát, tam je státní dotace. Vzdělávání střední a vysoké taky je zdarma, jestli to je státní zakázka. Ve vysokých školách máme takový limit míst, které jsou zdarma. Zbytek vysoká škola si může zvyšit, ale to už jsou lidi, kteří platí za svoje vzdělávání. Jako je to legální. Kromě toho je hodně škol soukromých, školek, škol, středních škol a tam je to vzdělávání placené. Při mé návštěvě ukrajinské školy mě zaujalo, když mě provázeli, tak jsme procházeli kolem kabinetu zdravotní sestry. Mm-hmm. Byla to výjimka nebo opravdu na ukrajinských školách najdeme zdravotní sestřičky? Ano, najdete zdravotní sestry a je to... Zaměstnanec stejně jako školní psycholog. A tady já mám instrukci číslo 23 pro zdravotní sestře. A tady jsou všichni její plnomoci. Takže ona se podporuje, v první řádě je informace, že ona přímo se podřizuje ředitelu školy. On ji zaměstnává a on jí může dát i vypověď. A do jejich plnomoci vchází to, že je to jako lékařský, medicínský pracovník na škole. V první řádě, kdyby se něco náhodou někomu stalo, tak ona musí zakročit, zařídit, doprovázet to dítě do špitálu, do nemocnice, jestli ho budou odvážet sanitkou, poinformovat rodiče. Kromě toho vede celou medicínskou dokumentaci žáků, sleduje za medicínskou dokumentaci zaměstnanců školy. Já nevím, jak v České republice, ale v Ukrajině každý zaměstnanec školy před každým školním rokem musí projet medicínskou lékařskou prohlídku. Musí udělat všechny analýzy, jestli nemá nějakou nakažlivou infekci, jestli je zdravý a jestli může přistoupit k vykonávání svých povinností. Takže to jsou hlavní úkoly zdravotní sestry na škole. A stále najdeme na ukrajinských školách důstojníky? Já si myslím, že už ne. Jako bylo to právě za Sovětského svazu, že jsme chodili na těch takových těch plácích, marširovali a nosili jsme jako vojáčky něco na podobě automatu. Teď to už nebylo, spíš to byla nějaká iniciativa
dobrovolníků po tom, jak Rusko okupovalo Krym a část Doněcké a Luhanských oblasti, tak obzvlášť v té pohraniční zóně, tak tam provadili se s dětmi různé takové školení, protože se moc dobře vidělo, že bouchnout může i u nich ve dvoře nebo ve škole a museli se naučit, jak se mají chovat. Samozřejmě, že takový předmět jako civilní obrana existuje v rámci různých předmětů na druhém stupni školy, ale nebylo to tak bráno jako povinně. Učilo se nějaké základy první pomoci člověku, základy, jak se chovat v různých situacích, ale ne, důstojníky jsme neměli už. Ale bohužel, možná se zase vrátit, to teď vám nemůžu říct. Nechtělo by se, ale... Pojďme k něčemu optimističtějšímu. Pojďme ke školní družině. Najdeme na Ukrajině, na ukrajinských školách něco, jako je česká školní družina? Ano, samozřejmě. Jenom, že se to jmenuje skupina prodlouženého dne. A hlavním jejím úkolem je, aby děti byly pod dohledem a udělali domácí úkoly. Takže když jsem kamarádkám říkala, že syn chodí na družinu a pak ještě musíme dělat úkoly, tak byly překvapení, když chodí na družinu, proč neudělat domácí úkoly tam. Protože v ukrajinských družinách právě, a zase podotýkám jenom, to je první stupeň základní školy. Ty starší děti už nikam nechodí na takové družiny. Tam vždycky je učitelka, družináška, která právě dětem i pomůže ty úkoly udělat, dovysvětlit to, co dítě nepochopilo. Často spolupracují i s třídní učitelkou, že ti děti nejdřív udělají si úkoly, pak jdou ven, nebo mají nějaký kulturní nebo nějaký vzdělávací program. To už je velice podobné jako i v České republice. A také najdeme na Ukrajině zajímavé kroužky v rámci školy? Samozřejmě, samozřejmě. Ale zase to záleží od školy. My máme takové obdobné instituce jako DDM, Dům dětí a mládeže, takže většina kroužků je tam. Jsou soustředěna nepřímo ve škole, ale i školy nabízejí různé kroužky, obzvlášť sportovní, protože každá škola má vybavený sportovní sál a nebo tělocvičnu můžou mít, nebo u školy je ten sportovní hřiště, tam, kde můžou cvičit. Takže ano, ty kroužky jsou, ale většina kroužků jsou v těch institucích, které jsou podobné jako Dům dětí a mládeže v České republice. Na to školní stravování. Je to podobné jako u nás? Oblíbené téma, ano. Je to podobné. Ano, oblíbené téma. Protože my jsme právě v období té karantény. My jsme pro zaměstnance státní služby kvality vzdělávání dělali seminář online pro školní stravování. A přednášející byly právě zaměstnankyně České školní inspekce, protože stejně jako v České republice, tak i v Ukrajině lidi, kteří mají tu autoritu v oblasti vzdělávání a můžou realizovat kontrolu školních jídel, tak to je Česká školní inspekce, státní služba kvality vzdělávání. Takže školní jídelny fungují za podobným principem jako v České republice. Dokonce teď se rozjela velká kampaň pod zaštitou manželky prezidenta Zelenského, zdravé stravování. Takže naši modní šéf-kuchaři vymysleli takový fit zdravý jídelníček pro školy. A právě začalo to, byl jenom měsíc a půl, jak se to rozjelo v ukrajinských školách, že ty jídelníčky se povinně změnily. A to byl takový pilot, že teď se mělo hodnotit, jak to hodnotí děti, rodiče, co tomu říkají zaměstnanci těch školních kuchyň a tak dál. A vám chutnalo jako dítěti v ukrajinské školní jídelně? Já jsem se bohužel učila ještě v sovětské škole a v ukrajinské škole jsem se učila jenom 2 roky, takže to se moc tehdy neměnilo a sovětské jídelně to nebylo nic moc. Takže. Ale to, když jsme jezdili s různými semináři v Ukrajinu s českými experty, tak právě vždycky jsme se stravovali v školních jídelnách. To byl náš takový jeden povinný bod programu, protože většinou ty semináře jsme dělali ve školách, oni jsou přizpůsobeny na velký počet lidí. A vždycky to jídlo bylo výborné. Samozřejmě ono se víc orientovalo na tu klasickou ukrajinskou kuchyň, ale co my máme ještě, co není v českých školách, tak to je ještě bufet. Že prostě, když to není oběd,
tak to dítě na jakékoliv přestávce může přijít a koupit si nějaký ten pyrožek nebo nějaké takovou buchtu sladkou nebo slanou nebo kousek pizzy ohřáté a ještě nějaký nápoj k tomu. Tak tohle, to je jediná odlišnost. A vždycky to bylo moc dobrý, musím říct. Nebo jsme měli štěstí, chodili jsme jenom ty nejlepší školní jedny. Pojďme se podívat ještě na speciální školství. Ačkoliv jsme probírali inkluzi, ale existuje na Ukrajině něco jako speciální školství určené přímo pro děti s určitým handicapem? Ano, samozřejmě existuje. A říkám, jak říkám, do té doby, pokud se nerozjela inkluze ve velkým v Ukrajině, tak bylo velice silné. Ale hodně rodičů, hodně mladých rodičů, které už cestovali, které mají vysokoškolské vzdělání, narodilo se jim dítě s určitým druhým postižením, a oni nechtějí si toho dítěte vzdát. Oni chtějí, aby to dítě žilo normální život, aby bylo přizpůsobeno do té společnosti, ve které bude pak žít v dospělosti. Tak oni právě byli první vlašťovky, které snažili se ty děti snažili se uniknout tomu speciálnímu školství a dávat děti do běžných tříd, do běžného vzdělovacího procesu. Ale existují i rodiče, i děti, které mají silný druh postižení, takže oni zůstávají. Kromě toho u nás v Ukrajině je velice silně rozvinuta síť škol pro neslyšící děti. A stejně i pro nevidomé. Oni mají tak kvalitně zorientovanou výuku jenom právě pro ten druh postižení, že prostě některé rodiče si říkají, my nechceme, aby to dítě bylo jako v té běžné třídě, protože jemu se nedostane tolik kvalitního vzdělání, jak dostane v té speciální škole. Já nemůžu posoudit, jestli to je dobře nebo špatně, protože to je rozhodnutí rodičů. Ale ano, speciální vzdělávání existuje. Existuje i speciální vzdělávání pro děti s těžkými druhy postižení, s mentálním postižením nebo fyzickým, kombinovaným fyzicky plus mentálně. Samozřejmě, že ty děti studují v těch speciálních školách. V souvislosti se vzděláváním dětí s handicapem v běžných školách mě ještě napadá jedna otázka. Jak to je s hodnocením? Má ukrajinská škola možnost také slovně hodnotit? Ano, ano. Právě, že v rámci té reformy učitelé i ředitelé škol dostali tuto možnost. Samozřejmě, že to je běh na dlouhou trať, že nepřijde to z ničeho nic, protože naši učitelé dlouho přecházeli od 5 bodů do 12 a najednou ještě slovně hodnocení. Ale jak říkám, hodně mladých učitelů přišlo do škol, který mají úplně jiný pohled na život a na systém školství a na práci s dětmi, než jejich kolegové, kterým je už, řekněme, tam 50 nebo 40 let. A tím pádem oni vnáší ty změny do školství. Takže slovní hodnocení není něčím takovým jako výjimečným. Jediný problém je v tom, že ještě ne všichni chtějí s tím pracovat, ne všichni tomu rozumějí. Dokonce i formativní hodnocení sice mají jiný termín v ukrajinštině, ale prostě v principu je ten stejný jako i formativní hodnocení. Pojďme se vrátit zpátky do dnešních dnů. Jsou nějaké výrazné odlišnosti v obou vzdělávacích systémech, českém i ukrajinském, které by mohly zatěžovat adaptaci ukrajinských dětí v českých školách? No, v první řadě to je jazyk. Já pochybuju, že všechny děti, které přijdou z Ukrajiny, umí česky. A bez porozumění, aby se dorozuměli učitel a žák, tak to bude těžko. Protože já můžu posoudit z těch dětí, syn chodí do 5. třídy základní školy pražské. A za těch 5 let v jeho třídě přibylo ještě dalších 3 děti z Ukrajiny. A v první řadě problém spočíval v tom jazyku, protože oni, když neumějí česky, tak oni můžou dělat matematiku a mít jedničku z matematiky a mít jedničku z angličtiny. Ale když nerozumějí česky, tak oni nevidí, co dělat v tom úkolu z češtiny nebo co dělají v přírodovědě. To je ten předmět čas, člověk a svět, tam je dějepis, vlastivěda a přírodověda. A když učitelka mluví česky, a ještě je to 4. třída nebo 5. třída, tam už jsou takové ty věty víc složitější, sofistikovanější věci probírají,
tak tím pádem to je ten největší problém podle mě. Jestli nebude nějaká podpora pro to jazykové porozumění, tak já nevím. Jak tady můžeme pomoci dětem, které přichází do českého prostředí z oblastí, kde zažili mnohé nehezké věci, jak se jim věnovat? Co podle vás by bylo dobré? Na co je potřeba dát zřetel? Já nejsem ten odborník, který může říct, a teď dělejte tohle a vyřešíme tenhle problém. Samozřejmě, že ty děti se potřebují nějakým způsobem rozptýlit, protože nehledě na to, co zažili, to jsou děti a jak víme, děti se strašně rychle přizpůsobují k novým podmínkám i k stresujícím věcem i ty negativní zkušenosti mnohem rychleji zapomínají, než dospěli. Takže prostě to musí být nějaké aktivity, které děti vytrhnou z toho prostředí, aby se aspoň na hodinu, dvě, tři zapomněli, kde jsou a proč tady jsou. Už je spoustu různých aktivit, nebudu to počítat, protože o tom se pořád mluví v televizi, v rádiu, v internetu se píše. Pražská ZOO pro ukrajinské děti a maminky zrobila symbolicky vstupné jenom 1 korunu. Městská knihovna v Praze společně s dětským loutkovým divadlem Žiše Loutek dělá představení pro ukrajinské děti zdarma. A spousta dalších a dalších iniciativ si dělá. Ale jak to vyřešit, aby všechno bylo bezproblémové a všechno bylo šťastně a veselé, tak to vám opravdu nedokážu říct. Samozřejmě, že s nimi třeba pracovat. Měli by se do toho zapojit možná psychologové, obzvlášť k těm dětem, které přišly z východní Ukrajiny a z jižní Ukrajiny, z těch měst, které se ostřelovaly co nejvíc. Je to i Kyjev, i Charkov, i Cherson, i Mykolajiv, i další města z Ukrajiny, které byly nejvíc zasaženy dnešní válkou. A mohla byste doporučit některé organizace, které by mohly pedagogům pomoci? Existují i nějaké ukrajinské víkendové školy, fráze jejich dvě, ukrajinská škola Erudit a ukrajinský kulturní vzdělovací centrum Krok. Učitelky z těchto škol zapojily se hned v první týden jako dobrovolníky, že oni prostě přicházeli do těch míst, kde ty děti z rodiče byly ubytováni a prostě s těmi dětmi pracovali. Ale nevyřešit to ten problém, protože ty děti buď musí chodit do školy nebo do školky, a být zaměstnaně něčím během toho dne. Valentino, velmi vám děkuji za váš čas a sdílení zkušeností. Věřím, že získané informace o vzdělávání na Ukrajině přispějí učitelům k snažšímu zapojení ukrajinských dětí do českých škol v této nelehké době. Já vám velice děkuji za pozvání a chtěla bych ještě velice poděkovat českým občanům, které velice otevřeně přijali uprchlíky z Ukrajiny a podporuji je ve všech směrech. Já nevím, jak dlouho to bude trvat, ale moc vážíme si vaší podpory a pomoci. Děkuji. Také velmi děkuji. Milí posluchači, nejen tento díl, ale i další díly podcastu a mnoho dalšího naleznete na našem Facebooku. Přeji příjemné dny a budu se těšit u dalšího dílu naslyšenou. Podcasty Zapojíme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora společného vzdělávání v pedagogické praxi. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.